Vítám vás u dnešního videa. Několik z vás se mi ptá na stavbu Agama, hlavně na ten naviják. Tak jsem se rozhodl, že natočím video přímo jenom o tom. Takhle vypadá rampovač zepředu. Jediný, co bych možná uvítal do budoucna, je prst. Ale bez problému se sem by se nechal přidělat. Je to poměrně bytelný, já bych to dokázal vyvařit. Tady by se nechal dát ještě další hydraulický válec, písnice, takže by to problém takovej nebyl. A zatím to úplně nepotřebujeme, protože my děláme hlavně dlouhý dřevo, takže tam mi to až tolik nevadí. A krátký dřevo, dvojky, trojky, čtyřky moc neděláme, to je výjimečně. Takže zatím jsem to nepotřeboval. Pokud bychom začali dělat tenhle ten sortiment, tak bych asi uvažoval, že ten prst sem přidělám, abych to dokázal pořádně naskládkovat. Takhle vypadá z boku. Dvě písnice. Jsou tam čtyři tyhle ty ramena. Jak to vypadá v originálu, to uchycení, nevím. Jo, tohle to všechno to jsem si sem vyráběl já, protože my jsme traktor koupili od jezeďáků. Já jsem nechtěl traktor z lesa, protože ty traktory z lesa jsou strašně dotřískaný, domlácený. Takže to povedlo se nám sehnat docela pěkný stav. A co se týče podvázání, veškerých těchto tyčí, osvětlení, kompletně mříže, co tam jsou na tom traktoru, ty jsem dělal sám. Možná tam přidám nějaký fotky z toho, jak jsem to vyráběl. Co se týče štítu, v podstatě nevím, jak vypadá originál, jestli tam něco je navíc, není, protože už jsem to koupil použitý, takže nemůžu říct, co tam má být, co tam nemá být. Předpokládám, že tyhle dvě tam být nemá, ani nevím, k čemu tam jsou, ale je vidět, že tady je to od lana vyřezí, takže předpokládám, že když tahal někdo něco hodně do kopce, tak si to hodil sem nahoru, to já nepoužívám. Tyhle držáky na řetězi, to jsem si tam přivařil já. Držák na palici jsem si tam přivařil taky sám. Držák na palici tam byl. Jestli je originál, nejsem schopný říct. Co se týče navijáku. Naviják je dvoububnový, 2x5,5 tuny. Na každém bubnu mám 11 kulano, 70 metrů. Naviják je ovládaný plně elektricky. Takže vlastně jediný, co se připojí, je tenhle kabel. Nic víc není potřeba. Na traktor je přišroubovaný takhle přímo na převodovku. Takže se v podstatě, jako není to došavlý, ale je to přidělaný na převodovku. Co je takový specifický, je to, že je to na konkrétní typ traktoru. Naviják jako takovej je vždycky stejný. Ale mění se to touhle přírubou. By to bylo dobře vidět. Jo, tahle příruba je jiná na každý traktor. Já jsem to kupoval z traktoru, který byl jiný než mám já. A tu přírubu jsem si tam přivařoval sám. Zavolal jsem výrobci, s tím jsem se domluvil. Absolutně perfektní jednání. Jsou strašně vstřícný. A tuhle přírubu mi poslali, takže já jsem si ji tam navařil. Co se týče síly, tak sílu to má velikou, není s tím problém. V podstatě ta jedenáctka lanov, pokud je někde trošku natřepená, tak jí to přetrhne. Tyklo se mi to tady o ten pařez, já jsem si toho nevšiml, ale jak jsem pořád navíjel, tak mi to přetrhlo lano. Bylo na jednom místě lehoulince načnutý, ale nic dramatického. A prostě nám to utrhlo lano. Takže jdu pro flexu a musím to zkrátit. Předtím jsem měl hranaty, já používám hranaty řetězy. Měl jsem řetězy třídy 8 a ty mi praskaly, když se mi to někde chytlo o pařez. Takže jsem koupil 10 řadu a ta už drží. Jo, průměr je to 8.
takže tam už problém s tím není. Co se týče ovládání, ovládání vypadá takhle. Tohle je originál krabice. V podstatě jsem, tady se to zapnout, vypnout. Pravý naviják, levý naviják. Nahoru je volný odvíjení, prostředek je brzda, dolů je navíjení. Tady svítí potom diody, když je to pod proudem a něco se s tím děje. Tady mám dálkový ovládání, který jsem si koupil na Bazoši asi za 3500, namontoval jsem si ho tam. Funguje naprosto perfektně, nemám s tím za dva roky jediný problém. Funguje opravdu špičkově. Takhle k tomu vypadá dálka. Já jsem si to přidělal do popruhu. Myslím si, že to je na běhání, když mají lidi telefon na ruce nebo v okolo pasu. Tak jsem si to koupil, do toho se to krásně vešlo, mám to na hrudníku, aby mi to nikde nelítalo. Tady je dálkový ovládání plynu, což je teda potřeba, protože já si vždycky přidávám, aby to mělo větší sílu. A nemusel jsem do toho lézt. A tohle je obyčejná krabice na jističe domů na elektriku, který já mám teda nějaký pojistky, jaký bordel. A zbytek jsou tam relátka automobilový, který přepínají polaritu na to dálky ovládání plynu. A pak jsou tam zapojený dvě bistabilní relé na brzdu. To vyndat. Jo, takovýhle dvě bistabilní relé, které v podstatě že dělají to, že zmačknete a ono to drží v ten stav buď sepnutej, anebo rozepnutej, abyste to nemuseli pořád držet, tu brzdu. A jinak jsou tam akorát pojistky, že to bylo do sítě. A to je veškerý ovládání, který tam je. Nepotřebujete k tomu žádný vzduch, nic, což je obrovská výhoda toho navijáku, protože starý tuny 40 jsou taky dobrý navijáky, taky to funguje perfektně, ale prostě ten vzduch je problém. V zimě, když mrzne, to zamrzá, dělá to prostě furt bordel. Hlavně musíte pořád dohonit komprezor. Já mám komprezor na traktoru pořád vypnutý. Já ho vůbec nepoužívám. Jediný, kdy ho používám, je když píchnu. A nebo potřebuji něco nutně ofouknout, tak si ho pustím, jinak je vypnutý, vůbec ho nepotřebuju, což je super. Zbytečně ho nemusíte tahat. Jediný, co jsem na navijáku měnil zatím za sebe, nevím, kolik toho má naběháno, ale asi dost, ale já zatím se mi nic jako nepokazilo, já jediný, co jsem měnil, tak byly tyhle ty ložiska na těchto rolnách, ty jsem dával, protože to drhlo, špatně se to točilo a když jsem to rozebral, tak jsem zjistil, že ty ložiska tam někdo namontoval v obráceně, tudíž bylo hodně nacvaklý na straně a drhlo o to, proto se to netočilo. Takže jsem dal nový ložiska a od té doby to funguje perfektně, nic víc jsem s navijákem za problémy neměl. Pokud se naviják servisuje, tak jediný, co se dělá, je, že povolíte tyhle dva šroubky, tenhle plech odehnete pryč. Tím pádem tady je velký ozubený kolo, jo, který vlastně máte náhon od hřídele. Tam je malý ozubený kolo, je tam několik a na bubnech jsou dvě velký ozubený kola a jediný, co se dělá, že se mažou vazelínou. Takže jednou za měsíc povolíte tyhle dva šroubky, dáte plech na stranu, vezmete si šroubovák nebo klacek, vazelínu a jenom to takhle na to kolo namatláte a ono, jak se to točí, tak se to roznese na všechny ty kola. To je veškerý servis, nic víc se s tím navijákem nedělá. Všechny ostatní ložiska, všechno, co tam je zapouzdřený. Jedna z nevýhod tohohle navijáku je ta, že musíte si na něj prostě zvyknout. Jo, on se navíjí dost rychle. Ne vždycky se samozřejmě, ale jakmile zvýšíte otáčky, aby měl opravdu tah, aby měl sílu, tak to navíjí poměrně rychle. Ale dá se na to zvyknout, mě už to nevadí, mě to nepřijde, ale když potom přijdu k nějakému lakatoši, který nemá upravený navijáky do rychlosti, tak se mi zdá, že se to vůbec nenaví. Jo. To je opravdu šnek, to tuto tam letí pětkrát tak rychlejš. Jo. Takže to je asi pro někoho může být nevýhoda, pro někoho výhoda. Já už jsem si na to zvyk, takže mi to nevadí. Ze začátku jsem s tím trošku problémy měl, protože když jsem přidal moc plynu, tak prostě to dřevo letělo jako blázen, nebyl jsem na to zvyklý, jo. My jsme používali dřív, my máme ještě menší traktor,
na probírky, tam máme normálně klasicky nesený do třetího bodu, do šavlí, a ten byl podstatně pomalejší, tuto opravdu letí. V komentářích se mě někdo ptal, kolik utáhnete naviják. Když jsem zkoušel strop, tak strop vyzkoušený nemám, ale tohle jsem přitáhl na jedno lano a je to 4,5 kubíku modřín čerstvý pěkný. Takže asi tak, to vytáhne jedno lano, takže to spodně asi bude dvěma, to traktor neodveze ani náhodou.